Já vás vítám u Crystalball, což je věžba z křišťálové koule. Dneska tady mám svou popraskanou, ze které věštím velmi rád. A uvidíme, co nám bude chtít prozradit. A možná byste si teď do ní mohli směřovat na chvilku svá přání, své naděje, možná i své obavy. A uvidíme, jak na to ta koule zareaguje. A jde o to, abyste si vlastně vyjasnili svoje téma. A teď, když vám hovořím, tak by tady přišly dvě písmena C a C. Skoro jako kdybych se mi chce, tady plyné slovo Cecílie. Nevím, možná pro někoho z vás je Cecílie důležitou osobou ve vašem životě. Neříkám pro všechny, to by bylo asi nemyslitelné, ale C ještě mi chodí něco jako copyright, ale to druhý C potom nevím, copyright. Tak to jsou takový dvě slovíčka, které mi tady teď jako přišly. Chodí mi, že ty dvě Cčka jsou jako napojený vlastně na čtyři světové strany. Jako kdyby ta osoba byla nějakým spojovatelem, spojovala lidi ze severu, z jihu, ze západu, z východu a nejenom v rámci jako státu, ale v rámci jako země. Úplně mi teď i chodí pod tím CC Couchsurfing, jakože platforma pro cestování. Nechodí mi tam ale Airbnb a nechodí mi tam Booking. To je úplně jiný druh jako cestování. Takže ten Couchsurfing. A pak mi tam chodí, ne, teď mi už nic nechodí, dobře. Takže ten Couchsurfing, cestování. K, jedno K, jako Karel třeba. K jako klíč mi taky chodí. Klíč k Cecílii. Klíč k Cecílii. Možná potřebujete získat nějakou informaci, která vás dostane blíž. A teď mi ta Cecílie vlastně přijde jako nějaká zástupná osoba, zástupné jméno pro osobu, která má právě ty kvality, o kterých jsem hovořil, že spojuje. A vy potřebujete klíč k té Cecílii, aby se vám něco otevřelo do života. A to, co se tady otevírá, je chce se mi to pomenovat jako jistá mnohobuněčnost. Vůbec tomu nerozumím, ale jako kdyby ve vašem životě začaly bujet buňky. Jako kdyby začaly se rozrůstat nějaké vaše možnosti. Ale ty možnosti vás jako nepřerůstají. Oni spíš se vám naskýtají a vy jich můžete potom využít. Najednou skrze tu Cecílii k vám proudí mnohem více jako příležitostí a nevím, jestli pracovních nebo lidských, jakože možností setkání, ale rozhodně se ten život jako obohacuje. A když se dívám, o co se obohacuje, tak je to spíš jako nějaká kvalita vertikální, tedy bude se týkat víc přítomného okamžiku, než nějakého plánování nebo nějakého rozložení v čase. To znamená, že vy si budete moct v určitý okamžik spíš vybrat jednu z těch několika možností a tu si jako užít nebo tu si odžít. A pak třeba přijde další moment, kdy zase budete moct vybrat z toho množství, které mi teď už přijde ale omezené, něco dalšího. A to už mi přijde, že má kvalitu víc do toho prostoru, ne do toho přítomného okamžiku. A tam mi přijde, že se jako rozrůstá něco jako do všech stran, že najednou z toho vzniká nějaká nová kvalita, která obohatí váš život obecně, jako ne v tom přítomném okamžiku. Takže je vidět, že ten klíč, který vy hledáte v té Cecílii, je opravdu jako hodně důležitý. Mně chodí, když se tady dívám, že ten klíč není nějaká vědomost, znalost něčeho, není to ani žádný fyzický klíč, je to spíš energetický klíč, že vy
jak to říct, vy jako k té Cecílii zahučíte, spíš než že byste si k ní jakoby cestu odemkli. Vy se k ní spíš propadnete, než byste k ní vylezli. Jo, je to věcí spíš určité nahodilosti, ale když ten klíč máte ve svém vědomí, tak tam ten prostor pro sestup k ní je, ale bude to dost jako nečekané, co znamená, vy o tom můžete snít, vy si můžete snít ty možnosti, nějaké své přání a pak se propadnete jakoby do jiné dimenze k té Cecílii, to je velmi zvláštní. A poselství úplně vidím jako jámu, kterou se jakoby propadá. To je to jako, když Alenka spadla do té díry a Bůh ví, co se s ní dělo dál, že? To si už přečtěte v knížce. No, takže tady vidím jako takový rozkvět. Já z toho jsem jako nadšený vlastně, jo? Mám úplně cítím tu energii nadšení kolem toho. Tyjo, to jsem nečekala, že potkám takovouhle holku, která má tolik známých. A představ si, s kým mě seznámila. Ona mě seznámila tadyhle s Karlem a ten Karel, ten měl další známý. A představ si, a ten jeho známý, ten by tak strašně chtěl přijet ke mně na pár dní. No já jsem z toho úplně nadšená, protože on umí tohle, on umí tamto, to je přesně, co já jsem jako potřebovala. To je tenhle ten příběh, jako cirka, jako... Ale je v tom to nadšení, že i vy sami z toho budete nadšení. Samozřejmě dokážu si představit některý lidi, kteří jsou jako uzavřenější a těm se stíhat z toho příběhu určitě dělá špatně, jako že by se snad někdo do jejich života měl jako dostat. No to ne. Jako. A přitom mi to přijde jako lék. Jako lék. Chodí mi tady písmeno V jako Vendula. Vendula může být tím zástupcem toho, kdo nechce, aby tam teď někdo vstoupil. A ona se může na oko tvářit, jakože jo, bylo by to super, ale vlastně, když by si to představila, tak se z toho úplně hroutí. No to by takových starostí, no kdyby ke mně měl někdo přijít, no to bych musela uklízet a to se mi teda vůbec nechce, na to nemám sílu. Tak s kým se víc ztotožníte, co? A teď ještě tady vidím to propojení těch světů, že mi chodí, že tady jakoby velkou částí toho příběhu je prostě jenom česká země, jakoby, nemyslím tím bez Moravy, jako Česko, Morava, ještě bych k tomu klidně šoupnul Slovensko, jo, jako že je to, že ta věžba nemusí jít nutně za hranice, jo, může zůstat v rámci hranic, ale může se rozrůst, pokud tam máte jazykové vybavení, pokud tam máte, no, asi tak. Já jsem teda z toho, přátelé, úplně nadšený z toho, co tu vidím. Tak, ještě se podíváme pod povrch, jestli tam není nějaký... Ne, já tam prostě vidím výměnu setkávání lidí. A úplně tam vidím takový to, jak na jedné straně dostanu cihlu a předám ji dál. Já nevím, co to je za cihlu, já myslím, že to je jenom nějaký symbol. Jo, že vlastně se tady i předává know-how, předávají se nějaké znalosti, vědomosti, nějaké bohatství, jo, něco, co může... Když mě tohle pomohlo, proč bych to nepředal dál, jako, víš, jako volný sdílení. No tak uvidíme, kdy nám to Evropská unie zreguluje. Řekněme, že to by byl jediný strašák, ale já ho tady jako nevnímám. Já tady vnímám hodně lásky, takže to je spíš o... Není to vázané doslova nějakou platformou, jo? I když jsem mluvil o tom couchsurfingu, tak mně přijde, že to není doslova do písmene vázané platformou, je to o volném sdílení, které se může dít i jinak, než přes to, o čem jsem hovořil, ale to písmeno C bylo docela dost signifikantní. No, kdo ví, co vám Cecílie odhalí, tak přátelé, pokud ve společnosti potkáte Cecílii, držte se jí zuby nechty. No, já se budu těšit příště. Pa, pa, pa.